Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze City Skylines, respektive City Skylines After Dark. Ne, žádný strašidla nebudou. Jenom noční život, párty, oslavy, kalby, pařby a tak dále a tak dále. Jezdí nám vůbec tady někdo těma autobusema? No ty bláho, nová linka úspěšná, všichni se scházejí tady místní, ty bláho, tam je lidí. Fio, po cestě je teda nikdo, ale tady z té obytné oblasti asi všichni se scházejí na tu jednu jedinou zastávku, která tady je. Ach jo, no. Ale jako jo, hele, vidíte to? Oni to poberou, ty busy. Hele, cyklista. Bicykl. Cyklista jménem Bicykl. Jo, majitel. Charles Alexander. Dobře vzdělaný, mladý, dospělý, bydlí tady v Forehand Residence a pracuje v Best of the Best Shops. Kde je Best of the Best Shops? Tohle to je nejlepší z nejlepších obchodů. No, já mám takový pocit, že tohle to je nejlepší z nejlepších obchodů. ale vemte si, jaký tady odsaď? Z té střechy. Já se nepodívám, co? Může být výhled, jako. Vylezete nahoru, dáte si cigárko a rozlížíte se po krajině. Hele, ta hora. Tam se budeme muset někdy dostat. To bude epizoda 123. Možná. A tady u té hory postavíme nějaký horský centrum. Možná třeba, že by do té doby vydá Paradox nějaký DLCčko, nějaký rozšíření s lyžařskou tématikou, nebo sportovní, nebo s něčím takovým. No nic, ale musíme něco dělat, to je hrozný, já bych se furt jenom kochal. Vidíte to, přibývá nám lehce lehoulince poptávka po bydlení. A já myslím, že tady ta oblast je jako docela dobrá, ne, jako luxusní. Tak to tady můžeme začít zase trošku jako osidlovat. Tak, počkat, já jsem se chtěl podívat. Základní škola tady je, že jo? Chodí tady plno studentů, to je dobře. Střední škola. Protože tady je plno kanceláří, že jo? Tak budou chtít samozřejmě pracovat i třeba tady, že jo? Je to blízko, nebudou chtít dojíždět. Střední školy máme fakt jako, těch máme málo. Je hodně studentů, kteří by na nich mohli studovat, ale málo střední škol. No tak budeme muset postavit tady střední školu a já myslím, že ji postavíme tady. To je úplně ideální. Ideální je to taky z důvodu, protože tady je hnedka autobusová zastávka. My to máme promyšlený dopředu. Ne, to nemáme, ale dobře se to sešlo. Blackout again? Jaký blackout again? Kde je blackout? Kde došla šťáva? Tady nikde šťáva nedošla. Jediná šťáva, která nám došla, je tady. To, protože tam není zavedený vedení elektrický, tak proto nám to došlo. Ale jako elektřiny máme habakuk. Jako, jo, přece minule jsme se koukali a byl tam 140. A on, jakmile se to zapne, tak ten nárůst je velký, ale. A víte, co by taky mohli udělat? Co by taky prostě ta hra mohla být chytrá? Já bych jim to navrhl, tu hru. Všechno bych jim tam ukázal, vysvětlil. Koukněte se, kolik máme produkce. 291 MW. Kolik spotřebujeme? 151 MW. K čemu? Proč? Proč tady třeba tyhle ty čtyři, kolik dělají? Oni dělají 20, jo? Takže můžeme klidně 100 MW vypnout. Proč pět těch turbín se nevypne automaticky, jo? A nezapnou se, až jsou potřeba. Takhle zbytečně jedou. Zbytečně, jo? Nebo proč, což děláme my třeba konkrétně jako Česká republika, z nějakého důvodu. Proč třeba tu přebytečnou elektrickou energii neprodáváme? Proč z toho nemáme zisk, jakože ji prodáváme? No, to taky nechápu. Tak to jsem si jenom tady chtěl zase postižovat. Ach jo. Další domeček tady postavíme. Já nevím, jestli stavit tady. Já nevím, co bude tady dál, teda, jako abych pravdu řekl. Jo. Takže možná bychom tady mohli postavit zatím nějaký obchůdek. Tady jsem postavil nějaký obchůdek, co to je?
a i General Store. Tady potřebují dva nějaký nevzdělance a jsou tady dva vysokoškolsky vzdělaný lidi. Ach jo. Jo, já bych právě, no vidíte to, hele, já můžu udělat tohle z toho. Já tady můžu postavit tenhle ten... Můžeme udělat tohle, co? Co? Tak, to je jedna věc. Ale pak můžeme totiž udělat tohle. A můžeme... Kde to je? Tohle to. High-rise ban. Zakázat vysoký budovy. Což je trošku problém, protože do toho spadá i tahle ta část. Takže to bude muset asi možná trošku upravit, co? Asi jo. Hele, oni to... Ono už to má jakýsi zásek, jo? Už to není úplně volný, ale zasekává se to podle toho gridu. Podle toho gridu té hry, té výstavby. Ne, tohle ne, tak, takhle. Jo, a... Tak, a zasekává se to hezky. To je dobrý, to se mi líbí. No, to docela chybělo. Furt to funguje jako stejně, jak to fungovalo předtím. Ale už se to zasekává. Tak, tohle to bude v součástí té první zóny furt a tohle to je teda toho distriktu a to je toho novýho. Tady nám hoří, sakra. Hoří někomu barák v noci. Katastrofa. Tady park prázdnej. Tady někdo dá do parku billboard. To jsou čuňata, ty balá. To jsou čuňata. Kdo? Jakou máme nezaměstnanost vůbec? 3%. Potřebujeme tvořit pracovní místa. Jo, pracovní místa potřebujeme tvořit, jenže to nám zase nějak jako příliš neto. Možná zase tu politiku trochu, tady máme podporu těch malých low density, no. Jo, to mám pro obyvatele, jasně, a já bych mohl... offices, tax raise for offices... Tax relief for offices. Jo, přibyly nám nové věci, co jsem tady koukal teďka. Přibylo schools out, což je... Aha. Tohle to znamená, že v tom distriktu, v té oblasti, obyvatelé upřednostní práci místo vzdělání, jo, takže radši půjdu do práce, než aby šli do školy, než aby se vzdělávali. A jenom malý procento, jenom malá část z těch, kteří by mohli, půjdou doopravdy na tu univerzitu. Teďka otázka, jestli to je fakt jenom univerzita, nebo jestli to je i třeba střední škola, protože já potřebuji nevzdělaný, a ne jenom jako střední a tohle. No, to možná někdy vyzkoušíme. A tady je tvrdé tresty, jako tvrdé vězeňské tresty. The prison sentence is twice as long as usual and the harsh verdicts keep the worst felons of the street for longer. No, takže jsou to v podstatě dvakrát tak delší tresty pro... A tvrdé verdikty drží ty nejhorší zločince mimo ulice po delší dobu. Takže dvojité tresty a snížená kriminalita. No... To jsou teda zajímavosti. Tady postavíme teda další asi nějaký obchůdky. Ono to tady jakože nějak asi jde. Tak a další asi tady baráček. Dobře. Možná to trošku urychlíme, protože já chci zase den. Já tam chci začít stavět. Já tam chci začít stavět tu rekreační oblast, že jo? Tu rekreační oblast bychom tam mohli postavit. Ta dálnice, to je super, jak to vypadá, jak se táhne úplně tady ten vlak, jak jede. Paráda. Tak. No. Jak na to tady? Ale už se rozednívá, to zpomalíme. Tak. Budeme tady stavět jako normálně. Jo, víte, co je divný? Víte, co je fakt divný?
co mě teďka jako přijde tak nějak jakože hodně divný. Kde je sakra nějaký hotel? Proč tady není hotel? Five Squares of Leisure Specialization. Hele, počkej, to leisure, nejde to náhodou tady? Aha. Jasně, industrial, district arrays, tady máme klasiku a tady máme no commercial specialization, remove the commercial specialization, tohle je commercial specialization, jasně, takže tohle se jako neodstraní, to samý jako tohle, ne, to je generic, jasně. A tohle je tourism, tourism dedicates the commercial zones to serve the tourist by providing hotel accommodations, restaurants. Jo, jasně, takže já postavím komerční zóny a když z toho distriktu dělám Tourism Specialization, tak oni se změní na hotely, hotely, ubytování, restaurace a další aktivity. Bude tam teda hodně toho noise pollution, ale budíš. A přiláká to turisty. Tohle je Leisure Specialization District, to se specializuje noční život a daytime relaxation as well. Dobře, tak já bych to viděl, že bychom mohli udělat jako půl na půl, ne, tuhle tu zónu. Přesně tady, jak je ta hlavní třída. Tak tahle část u vody by byla, řekněme, spíše noční záležitostí. A tahle by byla taková ta klasická. Ty bláho. Takže komerční zóny, jo. Hele, co kdybychom tady jako postavili, počkej, tak to rozdělíme prvé to jako po distriktech. Jo, to je trošku větší, než jsem si předpokládal, ale budíš. Aspen. To je... Reálné středisko, že jo? Lyžování v Aspenu. A jsme zase zpátky u toho lyžování. Tak. A... Tady začneme stavět... Jo, Lynch Square bude teda zónou turistickou. Co? Hotely, restaurace a další aktivity. A tohle z toho bude spíše tou leisure. Dobře. Tak. A problém je, že nemáme vůbec poptávku po tomhle, takže to bude asi úplně zbytečný, co tady teďka dělám. Další věci, teda budeme tady muset postavit nejspíš nemocnici. Všechno uděláme takhle na hlavní třídě, co? Velkou nemocnici nebo malý středisko bude stačit? Kolik to pojme lidí? Pacientů 100. Co když bude nějaká velká otrava tady? Ale nevím, uděláme velký, radši budeme myslet dopředu. Než pak, než aby jsme plakali nad tím, že nemáme dostatek ničeho. Tak, tohle to všechno tady je. Školy a tyhle si ptákoviny nebudeme potřebovat. Pak postavíme autobusy tam ještě. Vlakem to spojíme všechno a autobusem. Tak. Budeme stavět ty rekreační tady. Uděláme to rybářský molo. To uděláme třeba tady na kraji. Protože jestliže tady se bude... Jestli tady bude hejhu nějaký, tak... rybářské potřeby, jak tady bude vypadat beach volleyball. Co dobře, zatím to postavíme teda takhle nějak všelijak. Uvidíme, jestli to nějakým způsobem přiláká lidi nebo ne. A...
No, se to musí totiž spojovat takhle, no. Což je docela, si myslím, debilní. Ale budiš. Ježíš, proč to nejde? Proč to nejde? Musíme to zvednout trošku nahoru. Já se tady prostě nespojím s tímhle, s tím. Ono to je moc... No, ono to je moc takový příkrý, no. To je krásný prostě. To je krásný, tak to uděláme úplně hnusně. Debilně tady takhle. Budíš. Tak, ona jim tam chybí voda, jo, ona tady není zavedená voda, no je tady zavedená voda, ale je tady zavedená tak nějak jako divně, no divně, no nepočítal jsem s tímhle, dobře, to je pravda, elektřina tady ještě není zavedená, ale to ještě tak nějak jako extra nepotřebujeme, tak, no teďka, já tady nemám vůbec žádný, já tam nemůžu postavit bydlení, že jo, pro lidi, to je nesmysl, já musím postavit bydlení ještě asi tady. Protože tam jako bydlení stavět nebudeme. Tam by to opravdu nemělo smysl. Tak. Začneme to tady nějakým způsobem plánovat. Dáme tam ty high, tady bychom mohli dát high density, že jo, tady bychom mohli dát, protože já nevím, jak velký může být ten hotel, to dáme takhle třeba, 4x4 ještě tady dáme, tak, tak, tady bychom mohli dát nějaký menší tyhle ty srandy. A přidáme tam ještě další tyhle ty věci. Fishing tours, ty dáme asi sem k tomuhle, co? Jet ski, ty dáme sem. Přístaviště, to bychom mohli dát tady takhle na kraj. Restauraci. Semhle. A stáje ještě necháme stájema. Tohle to furt nemá cestu, jo. Že jak to, že to nemá cestu, pane... Pane, jo. Že to má cestu, nemá to cestu. Tam je to totiž tak příkrý, že prostě to nebude mít cestu asi nikdy. Tady můžu zrušit tohle. Protože to tady nikdy cestu mít nebude. Tak. A co jsem to vůbec zrušil? Se dozví asi potom někdy. Už se tady teda stavějí nějaký hotely. Jo, hotel. Stratus hotel. Noční ten nějaký. To bude chtít taky postavit, že jo, nějaký asi parky nebo nějaký tyhle ty blbosti. To budeme muset důkladně rozplánovat tohle. Jo, jenže tohle je úplně k ničemu, tahle věc. Tohle ten park je úplně, ale naprosto k ničemu. Tohle to vypadá docela pěkně. Dobře. Zatím je to všechno bez elektriky, protože tam prostě není zavedená, že jo. Tak
to zavedeme takhle asi. Tak, tady ty chudáci, ta Marína nemá cestu, tak jim tam dáme cestičku. Takhle. To stačí evidentně. Tam se mohl dát normální cestu, teda, abych pravdu řekl. Tak musíme mazat, to můžeme upgradeovat. Nemůžeme to upgradeovat. Proč to nemůžeme upgradeovat? Kašlem na to. Kašlem na to, upravovat budeme později, někdy. Co tady teda vyrostlo? Tady vyrostly nějaký ty hotely. To zhání, já musím taky vyzjistit, jaký to zhání zaměstnance. Evidentně to zhání... Grand Canyon Casino, wow. Evidentně to zhání napříč spektrem lidi. Takže to je taky fajn, tohle to nemá teda žádnou elektřinu, tak to budeme muset napravit. A budeme tam muset udělat nějakou asi stanici. Tady budeme, tady určitě uděláme taxíky. Tady určitě uděláme taxikáře, taxíky, všechno to tady bude a budu muset nějak vymyslet, protože já fakt takhle z fleku příliš nedokážu přijít na to, jak to efektivně nějak a dobře postavit. Takže zatím jenom tak plánuju prostě oblasti, kde bychom mohli mít tady noční život. A já hlavně ale nevím, co se z těch baráčků stane, jo? Co se stane třeba z tohohle Kitty Cat Café, z toho malýho. To byl taky malej a to je noční... Počkej, jak to postavíme tady? Já potřebuju totiž, já vůbec nevím, co se z těch budov stane. To je ten největší problém zatím můj. Tak. Jenže velmi problém, že tady se mi nic stavět asi nebude. Tady prostě není ta elektřina. Ono to pak bude pospojovaný všechno, to je v pohodě. Zatím to uděláme takhle debilně. Tím to uděláme takhle blbě. No a nestaví se tady nic, že jo? Nestaví se tady vůbec, ale tady, ne, to je ten beach volejbal. To si sem přišli zahrát teda. Ten je tady hodně blbě teda udělaný. To zbouráme. Ten je tady fakt na blbý strání. Musím dát někam úplně jinam beach volejbal, někde, kde je to rovný třeba, co, hele, na pláž se to nevejde, tady, tam je to sem, tam je to sem, ať je to tady, proč tohle to nemá elektřinu, když tam ta elektřina už, no nevede, aha, myslím, že to je spojený, jo, to bylo spojený tím beach volejbalem, který jsme teďka smazali, oni jedou na jetský, ale už se to staví. Tak já jsem akorát zvědavej, co se tam postaví a pak můžeme jít na další epizodu. Ty bláho, tady bude problém s parkováním, asi už to, já už to vidím, tady bude normálně těžký problém s parkováním. Si budu muset stáhnout zase nějaký asety na parkovací místa. Co se tady teda postavilo? Iron Person Gym. Flex Gym. Champion Weightlift Gym. Aha, tak tady se staví posilovny. To je trošku zvláštní. Co se staví tady? Raw food. Tady se staví syrový jídlo. No. Já myslím, že to bude spíš taková jako... Víc jako kalba a takhle, než... než tyhle ty typy budov. No, tak to bude muset prozkoumat. Já to budu muset prozkoumat mimo nahrávání. To bude úplně asi nejlepší, abychom se pak dostali k nějakému tomu výslednému efektu, kdy budeme skutečně vidět, co děláme. Tak jo, ale tak já, tady se nám zatím tvoří nějaké naše kasínové a hotelové centrum tady. To bude fajn.
Tady ale budu muset asi upgradeovat silnice, protože to je docela naprv. No, uvidíme. Tak já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines, ve kterém se prostě zatím učíme z After Dark, co všechno to dělá, co všechno to umí a co všechno s tím budeme moci udělat. Tak jo, já se budu těšit na příště. Tak čau.